Klientem může být každý. Tuto informaci jsem vlastně slyšel od jednoho poradce na, na LinkedInu a rozhodl jsem se vlastně, že natočím na tohle téma vlastně minutovku. A my v Sušanka Partneři tak si myslíme, že naopak vlastně klientem nemůže být každý. A vlastně většina poradců říká, já se starám vlastně o kohokoliv, kdo se nám ozve. My to určitě tak neděláme a myslíme si, že, že to vlastně ani není, není, možné, protože vlastně poradce nebo poradenská firma tak jsou v něčem specifický a je to vždycky zajímavé pro určitý segment investorů, prostě lidí z toho celého vlastně trhu. A myslím, že by to tak mělo být, že opravdu si vždycky hledat člověka, který je specifický v nějaké věci a přesně ho vlastně podle toho vyhledávat a ne, že prostě ten poradce nebo ta poradenská firma bude říkat, že se stará úplně o celý segment toho trhu. A my v Sušanka partneri, tak se specializujeme na určitý segment a ten segment převážně jsou vlastně úspěšní podnikatelé, kteří vlastně vybudovali úspěšné firmy, vyplácí se uh, poměrně zajímavé dividendy, popřípadně uvažují o prodej podílu ve firmě nebo podílů nebo prodej vlastně celé firmy a to je převážně vlastně naše klientela. Samozřejmě není to jenom o úspěšných podnikatelích, zaměřujeme se ještě na specialisty, na top specialisty, převážně ze sektoru IT, architekti, doktori. A dále vlastně lidi, co vlastně třeba nemovitosti prodali, nemovitosti, činžovní domy, tak tito lidé se na nás obrací. A my dneska k tímto lidem, který jsem teďka popsal, tak víme přesně, co oni řeší, co oni vlastně hledají a jakým způsobem my můžeme pomoct a jaká je pro ně vlastně přidaná hodnota, ze směru sušanka partneři. Ale když bychom měli rozšířit vlastně ten segment té naší klientely, tak vlastně budeme moc obecní, vlastně ty investoři nebo ty zájemci o tu spolupráci vlastně nebudou přesně vědět, co děláme a proč to děláme, a budeme se snažit cílit na celý trh, ale vlastně se nám to nepovede a budeme méně úspěšní, než jsme dneska, protože vlastně nejsme schopní vlastně definovat tu cílovou skupinu toho investora. A my s kolegou s Pavlem Černíkem tak na podzim tak vlastně povedeme uh, kurz od společnosti KFP v rámci přípravy přípravného kurzu na certifikát EFP, European Financial Planner, uh, jak budovat poradenský biznis a právě jedno téma, které my tam budeme mít, tak je právě časté chyby, kteří dělají vlastně poradci na začátku toho budování vlastně té poradenské firmy. A ta chyba je, že si neumí přesně definovat, kdo je jejich cílový klient a kdo jsou vlastně jejich klienti. A přesně je tam právě velmi častý, vlastně, je tam velmi častá věc a ta je vlastně, že mými klienti jsou úplně všichni. Není to tak, my si to sušánka partneři určitě nemyslíme a je potřeba vlastně mít jasnou definici cílového investora. A naším cílovým investorem tak je určitě v 95% úspěšný podnikatel, který si vyplácí vysoké dividendy jednou ročně, nebo uvažuje o prodeji své firmy, nebo o prodeji podílu ve své firmě a má hotovost ve vyšších desítkách, potažmo stovkách milionů korun. Pak jsou to IT specialisté fakt top lidi, kteří pracují primárně v zahraničí. USA, Kanada, Velká Británie, Švýcarsko, Nizozemsko. Jsou to top odborníci a jsou klíčové, jsou to klíčoví vlastně zaměstnanci pro tu danou firmu, pro ten daný startup a naši investoři jsou většinou opravdu jakoby úspěšní zaměstnanci globálních startupů, kteří buď uvažují o vstup na burzu, nebo už na tu burzu vstoupili s tou společností a oni drží nějaký zaměstnanecké akce, které pak v nějaké fázi prodají nebo je redukují a pak se ozývají nám, protože přesně my jsme pro ně ten partner, který může pomoct a pak jsou to další specialisté, doktoři, právníci, a, a další vlastně segment. S kým určitě nepracujeme tak je nějaký střední management, který vlastně pro něj jsme primárně, poměrně dost drazí ještě, a ani tahle skupina nemá ten minimální kapitál, aby vlastně s námi mohli spolupracovat. Kdo naopak je náš cílový investor, tak je to, tak jsou to lidé, co drželi dlouhodobě činžovní domy v Praze nebo potažmo v celé České republice, z nějakého důvodu uvažují o prodej nebo už to nemovitost prodali a přemýšlí, co s tím kapitále. Tito lidé se zase na nás pak obrací. Takže myslíme si v Sušanka partneři, že je naprosto klíčové mít definováno, kdo je cílový investor a nějakým způsobem komunikovat na toho cílového investora přidanou hodnotu dané společnosti.